Inkvizice. Část druhá. Hruzná inkvizice, jako téměř všechny zrůdnosti, které byly zaměřeny proti lidem a většinou jenom proto, aby si malá část podmanila většinu, začínala poměrně mírně. Procesů nebylo tolik. Mnoho činů, které byly později trestány očistým plamenem na hranici, tehdy vůbec nebylo považováno za kacíství. Ale pouze za přestupek proti světskému řádu a tresty byly sice také tělesné, ale nikoli v tak hruzostrašné jako později. Nejdřív se ale podíváme, jak vlastně takový inkviziční soud vypadal. Jak již víme, jmenovaní inkvizitoři nikdy nepůsobili v místech svého pobytu nebo poblíže aby nebyli ovlivněni známými lidmi, kteří by mohli být eventuálně obviněni z kacíství a postaveni před inkviziční sou. Většinou to probíhalo tak, že v místech, kde například duchovní s nižším svěcením nebo světská vrchnost pojal podezření z provozování kacířských nebo později i čarodějnických praktik a rituálů a ti, kdo to zjistili, pak podali žádost příslušnému biskupovi, který zařídil, aby se do daného místa dostavil inkvizitor. Není se vás zvláště podotýkat, že inkvizitoři byli velmi obávanými osobami, a to jak u poddaných, ale tak i u vrchnosti. Vždyť vrchnost na jejím španství byli kacíři, byla považována za slavou ve víře proto, že si sama nedokázala s kacíři, s kacíři poradit a vůbec, že připustila aby se na jejím panství něco podobného přihodilo. Takže inkvizitor dorazil na místo, kam jej pozvali. Tam přikázal místnímu duchovenstvu, aby svolalo lid a inkvizitor pronesl kázání, v němž všechny přítomné zavazoval, většinou pod pohrůžkami, aby ohlašovali všechny, o nichž by se mohli domnívat, že jsou kacíři. Zároveň vyhlásili tzv. období milosti tedy určitý čas, většinou se jednalo o týden, během něhož se mohli kacíři sami dobrovolně ke kacířství přiznat a činit pokání a tak se vyhnout právním postihu. Tak to sice inkvizitoři kázali, ale praxe byla poněkud jiná, zvláště poté, co byl kacířům, a to všem, tedy i těm, kteří se přiznali a činili pokání, zabavován majetek. Ten se dělil na část příslušnou králi, část církvi a část samotnému inkvizitorovi. A právě ti z kacířů, kteří se sami přiznali a činili pokání, tak od jejich větší část majetků se těm kacířům ponechávala. Čímž ovšem inkvizitor přicházel o peníze. Takže to většinou dopadalo tak, že i kacíři, kteří se přiznali a byli ochotni činit pokání, stanuli nakonec před inkvizičním soudem, byli odsouzeni a tím pádem přišli o všechen majetek. Pravdou však je, že ti, kdo se sami přiznali, pak většinou na hranici nekončili. Během doby milosti museli podaní hlásit všechny podezřelé, což v praxi znamenalo udávání sousedů a známých, kteří byli později potom zapsáni do seznamu. Lidé, kteří nikoho podezřelého z neznali, byli samozřejmě podezřelí z napomáhání kacířům a mohli také nakonec skončit před inkvizičním soudem, aniž by cokoliv spáchali. A proto lidé ze strachu o život a mučení raději udávali i ty, kteří byli nevinní. Po uplnutí doby milosti byli všichni podezřelí zatčeni, uvězněni a začali výslechy. Z byli byli obvinění přivádění tak, aby je publikum nevidělo. A je nutné dodat, že pro veřejnost se inkviziční soudy staly velkou událostí, už jen kvůli tomu, že lidé většinou vyslíchaného znali ze sousedství. A nebylo však výjimkou, že se na tyto soudy dostavovali houfně i lidé z Proto se vždycky inkviziční soudy konaly ve velkých sálech s dostatkem míst pro sledující. A ještě jeden fakt je ale nutné předeslat. Na těchto soudních jednáních se nikdy nemučilo. Zde se jednalo pouze o výslechy. Teprve poté, když se obvinění nechtěl přiznat, soud se odročil a obviněný byl podroben mučení katem k tomu určených prostorách, kde však již publikum nebylo. Po většinou nelidském utrpení obviněných nešťastníků se jich většinou přiznala, a to i když věděla, že skončí na hranici. Bolest se prostě nedala vydržet. A teprve po mučení a následném přiznání se opět soudní inkviziční líčení přesunulo do soudního sálu. Zde opět za účasti hojného diváctva, Tam byl vysíchaný, přiveden, ale často také přinesen, neboť následkem mučení nebyl schopen samostatné chůze. Ale zpět na začátek líčení. Podezřelý, častěji se říkal obviněný, musel přísahat na evangelium, že bude mluvit celou pravdu a nic než pravdu. A poté následoval výslech inkvizitorem. Byť v soudní slavici seděli i přísedící, většinou se jednalo o místní hodnostáře, mluvit směl pouze inkvizitor. Přísedící dostali vlastně jakýsi jejich předseda slovo až na samotný závěr po vynesení rozsudku, kde se inkvizitor, tedy soudce, přísedících zeptal, zda proces proběhl podle daného práva. Nikde jsem se nedozvěděl, anebo jsem to nedokázal najít, že by někdy někdo z přísedících s vedením výslechu a vůbec s procesem jako takovým nesouhlasil. Takže byla přísedícími potvrzena správnost a nestanost procesu a vinník, tedyž usvědčení z kacíství, byl odveden do vězení. Zajímavostí těchto procesů bylo utajení udavačů, z nich se rázem stali svědci. Utajení bylo proto, že byly sice ojedinělé, ale přece jenom byly případy, hlavně z počátku inkvizice, že se obviněný dokázal obhájit a inkvizitoři se obávali následné pomsty neprávem obviněných lidí vůči těm udavačům. Na druhé straně bylo počátkem působení inkvizice zvykem, že obviněný mohl na začátku procesu vyjmenovat své nepřátele a ti pak byli ze seznamu svědků, i když tajných, utajených, vyloučení. Později, když inkvizitoři rozpoutali neslychaný teror, se od této zvyklosti upustilo. Jednalo se o to, aby byl prostý lid co nejvíce zastrašen. Neuchyloval se ke kacířství, ale hlavně k revoltě vůči církvi, která odírala lid stejně, jako to činila světská vrchnost a každá vzpoura byla tudíž velmi nebezpečná. Ale v době, kdy se lid až neskutečně inkvizitoru bál, bylo mnohem snadnější jej ovládat, tedy ten lid. Téměř od počátku vzniku inkvizice bylo při výslechu povoleno mučení. Stalo se tak po souhlasu papeže již v roce 1252, kdy svou bulou mučení při inkvizičních procesech schválil. A opět musím dodat v rámci objektivity, že již dlouho před tímto souhlasem papeže s mučením při procesech z heretiky se běžně používalo mučení při světských soudech. Tehdy se to nazývalo právo útrpné, takže fakticky papež jenom legitimi legitimizoval již dlouho prováděné mučení při soudních procesech, a to i v podání církve, tedy v tomto případě v procesech inkvizitorských. A opět další připomínka. Ani tehdy, tedy v raném středověku, nebylo při procesech povolení, povoleno mučení v Anglii. Ono, nakonec tam se ani inkvizice nijak nepronikla. Anglie se jí vyhnula. V inkvizičním procesu však bylo uzákoněno, že doznání učiněné na mučidlech muselo být následujícího dne procesu zopakováno bez použití násilí a mučení jinak bylo považováno za neplatné. Samotné vyšetřování bylo záleno tajemstvím, tedy fakta, ke kterým inkvizitoři docházeli, ale vyhlašování rozsudku potom už bylo veřejné a dělo se tak zase přikázání inkvizitora, který rozsudek dokázání vždycky začlenil. Celý proces byl vyhlášením rozsudku uzavřen a vyník pak již očekával trest. Při těchto procesech byla, na rozdíl od světských soudů, ještě jedna zvláštnost. Obviněný mohl mít svého advokáta, pokud na něj měl, protože jejich služby byly i tehdy příšerně drahé. Ale pokud byl i přes pomoc advokáta obviněný u cíství, advokátovi bylo nadále znemožněno vykonávat další praxi. A důvod? Nesnažil se totiž zjistit pravdu, nýbrž se snažil pomoci obviněnému za peníze. A tak je celkem jasné, že se advokáti do obhajovy obviněného z Hereze nijak nehrnuli. Všem lidem okolo, ale i samotným advokátům bylo jasné, že hlavním úkolem inkvizičního procesu bylo přinutit obviněného k přiznání Hereze. A následně jeho odvolání. Konec konců to známe ze známého příběhu Jana Husa při kosnickém procesu, když se nutil, aby odvolal své učení. A toto vždycky následkem učení odvolali ti obvinění v těch ostatních procesech. A jak se mohl člověk dostat před takový inkviziční soud? Velice jednoduše. Podkladem pro vyšetřování bylo udání a nebo výpověď proti třetí osobě. Takto tehdy bylo v inkvizičních manuálech uvedeno. Na prosté většině soudních případů, ale i následného odsouzení, byla právě tato udání pro inkvizitora důkazem o vině obžalovaného. Takový člověk, proti němuž kdokoliv vystoupil s tím, že provozoval heze herezi, byl okamžitě a co nejdříve zatčen, a držen v naprosté izolaci od veškerého okolního světa. Až do procesu viděl jen želářníka, který měl přísný zákaz promluvit s obžalovaným být jediné slovo, a to i když na něho obžalovaný mluvil. Jsou popsány případy, že se proti některým, zvláště výše postaveným osobnostem, nedařilo získat žádné důkazy o herezi. V tomto případě měl inkvizitor právo věznit obžalovaného třeba rok, deset let, ale byly popsány případy, že takovýto obžalovaný bez procesu byl vězněn až do své smrti. A po celou tu dobu nesměl slyšet lidské slovo. Mučení při výseších obviněných z kacíství posvětil papež Inocent IV. svou bulou ad extirpanda v roce 1252, jak se mi říkal. Ale on v ní uváděl, že zmocňuje inkvizitory k užívání útrpného práva v případě, že obžalovaný nechtěl vypovídat nebo měl inkvizitor pochybnosti o pravdivosti jeho výpovědi. Ostatně to tež ale platilo již delší dobu u světských soudů. Zároveň v této bůle zakázal vynášet závažné tresty, tedy konfiskace veškerého majetku obžalovaného, doživotní žalář a nebo dokonce smrt na hranici, bez souhlasu místně příslušného biskupa. A protože musel být lid před vyznáním, vyznáváním kacických myslenek dostatečně postrašen, nejtěžší tresty se souhlasem biskupů se vynášely zcela běžně. Tím pádem za všechny upálené ve znění této papežské buly nesla vina katolická církev, přesněji řečeno biskupové, kteří museli tresty schvalovat. Zároveň, a zde byl markantní rozdíl mezi útrbným právem světského soudu, nesměly být dle této papežské buly obžalovaným prováděny mučící postupy, které by vedly k prolévání krve, trvalému zmrzačení a nebo dokonce ke smrti obžalovaného. Jedním nebo jednou z nejznámějších mučících praktik používaných při inkvizičních procesech bylo takzvané strapádo. Při něm byly vyslíchanému svázány ruce za zády, poté byl za zadě zavěšen a vytažen tak, že se mu nohy nedotýkaly země. Tím docházelo k vykloubení ramenních kloubů nebo v některých případech až k utržení svalů s trvalými následky. Nemusím připomínat, že strapádo bylo velice bolestivým mučením, při kterém se obvinění přiznávali i k tomu, co nikdy nespáchali. Po ukončení inkvizičního soudu, ve válné většině se během něho obžalovaný musel podrobit mučení, samozřejmě, tak nastal čas k vynešení rozsudku. A opět, podobně jako v případě věznění bez procesu, i po ukončení výsledch, výslechů mohlo trvat i roky, nežli byl vynesen rozsudek. Během této doby byl obviněný ve velmi tvrdém vězení. Nakonec o tom jsem již hovořil. Inkvizitoři totiž obvykle vynášeli rozsudky ve více případech společně při veřejných zprováždění, které se nazývalo to vyhlášení těch rozsudků Sermo Generalis, tedy v překladu obecná promluva. To znamenalo, že inkvizitoři čekali, až bude na tento veřejný rozsudek čekat více kacířů aby z vynášení rozsudku před velkým schromážděním lidu učinili obrovský spektákl. Pokud byla obviněnému prokázána vina z hereze, později především z čarodějnictví, k čemu se dostanu později, většinou byl vynesen rozsudek smrti upálením v takzvaném o čistém ohni, kterému říkali autodafé. Tento trest smrti z důvodu vynikacíství jako první zavedl ve svém zákonodárství císař Fridrich II. v sicilském království ve 30. letech 13. století. Byl to právě on, kdo inkvizitorům navrhl trest, jediný trest upálení. On, tento císař, tedy Fridrich II. sicilský, byl vůbec podivnou osobností, a již v dobách jeho života byla spochybňována vůbec jeho legitimitací Saře. A bylo to zaviněno i jeho zrozením. Podívejme se na to, k čemu vlastně došlo. Friedrich II. Štauský se narodil 26. prosince roku 1194 ve městě Jesi u Ankony, tedy v Jeruzalémském království. Zemřel pak 13. prosince 1250 na hradě Fiorentino. Byl římským císařem, králem sicilským a králem jeruzalemským. Jeho otcem byl římský císař Jindřich VI. z dynastie Štaufů a matkou, dědička království obou Sicílie, normanská princezna Konstancie. A právě s ní, alespoň podle tehdejších letopisů, nebylo zřejmě všechno v úplném pořádku. Narodila se sicilskému králi, slavnému sicilskému králi, Rogeru II. sicilskému, a její matkou byla Beatrix z Retelu. Ale jako pohrobek se narodila Konstancie, tedy až po smrti otce. Tedy bylo zvykem, a vidíme to i u našich panovníků, že královské a císařské děti byly ještě ve velmi mladém věku zasnoubeni, neboť se většinou jednalo o snadky politické. A hejle, Konstancie nebyla zasnoubená až do své třicítky. A to byl pro raný středověk poměrně vysoký věk. A přitom to měla být vzhledem k politice a k dědictví velice žádaná osobnost a nevěsta. Tato skutečnost vedla tehdejší kronikářek úvahám, že buď jako velmi mladá vstoupila do kláštera a ke svému velmi pozdnímu sňatku musela mít jako řeholnice souhlas papeže, anebo, jak psali zase jiní tehdejší letopisci, že byla tak mimořádně ošklivá, že ji nikdo nechtěl, byť by to byl výhodný sňatek. A tak byla Konstancie až v roce 1984, tedy skutečně ve svých 30 letech, zasnoubena s německým králem Friedrichem II. Štauským, pozdějším císařem římským. Svatba se konala o dva roky později a to už bylo Konstancii 32 let. Následovalo 8 let bezdětného manželství, což v té době vůbec nebylo normální, protože každý panovník chtěl co nejdříve následovníka a jich již o něch osm let bez dítěte vyvolávalo různé dohady nejen u světských, ale i u církevních kronikářů. A najednou až ve svých 40 letech najednou otěhotněla. 40 let byl v raném středověku již velice pozdní střední věk, spíše však počínající stáří, Vždyť tehdy se lidé dožívali většinou 45 až 55 let. A i hned po oznámení šťastné události, tedy otihotnění Konstancie, začaly vznikat legendy a fámy. Zatímco jedni, po většinou církevní potentáti a jejich kronikáři, hovořili a psali o zázraku, ti svědčtí pronášeli úvahy o legitimitě kojence po jeho narození. A i ono bylo poněkud zvláštní na svou dobu. Podle dochovaných legend, zapsaných různými autory, měla Konstancie údajně rodit ve stanu na náměstí Věsy, kde se zrovna konaly trhy, tedy na tržišti. A navíc při jejím porodu bylo preji přítomno několik vdaných žen potentátů z tohoto města v Jeruzalémském království a podle jedné z kronik byl postupně okruh přítomných při porodu stále zvyšován. Poté, co se malý Fedich narodil, měla její matka Konstancie údajně kojit s odhalenými prsy veřejně, aby vyvrátila pochybnosti o svém mateřství. Jenomže, jak napsal několik let po Friedrichově smrti kronikář Albert ze stáde, malý Friedrich neustále křičel, plakal, nebyl k zastavení, ač byl u prsu. Zřejmě nebyl nasycen. A tak se říkalo, že z těch prsů královny Konstancie nic neteklo. Pochybnosti o pravosti původu císaře Friedricha II. Štauského pak schrnul tento františkánský kronikář tímto zápisem. A teď cituji z toho zápisu tehdejšího kronikáře. Několikrát se však objevila zvěst, že tento Friedrich není ve skutečnosti pravým, nýbrž pouze domnělým synem císaře Jindřicha. Mělo se to přihodit následovně. Konstancie, dcera krále Rogera II., byla v době, kdy se provdala za císaře údajně 60 letá. Vznikly obavy, že zůstane neplodná. Proto se císař rozhodl naslouchat radám lékařů, aby překonala neplodnost a byla plodná, a sicilské království nezůstalo bez dědice. A lékaři mu při tomto záměru slíbili radu a pomoc nechali její dělohu různými léky postupně nadýmat, takže císař uvěřil, že je těhotná. V polovině jejího času se lékaři ale začali ohlížet po nějakém dítěti, takže jedna z těhotných žen, které měly rodit v době Konstancí na porodu, bylo podle plánu, plánu ukradeno dítě. V době Konstancí na porodu přineseno do paláce k jejímu lůžku kde, ačkoliv přišlo na svět jinde, ho zdánlivě porodila Konstancie, takže syn jiného byl považován za, císaře, za syna císaře a císařovny. Říkalo se, že je pochybné, zda byl on chlapec s synem lékaře, nebo mlináře, nebo sokolníka. Ale lidé skutečně ujišťovali, že byl synem jednoho z těchto tří. Tak toliko původu císaře Friedricha III. Štauského, kronikář Albert ze Stáde. Ale ať už byl císař synem kohokoliv, byl to právě on, kdo zavedl jako první a jediný trest pro zločin hereze upálení. Hovořím nyní o trestech za kacíství, samozřejmě. Ne pokaždé, i při velice jednostranně zaměřeném inkvizičním soudu, inkvizitor měl co dělat s nepoučitelným kacířem. Někdy se tedy stávalo, že i fanatičtí, ale lze říci i sadističtí inkvizitory, inkvizitoři, narazili při svých procesech na člověka, který sice pochybil ve víře, ale jen skutečně malou měrou. Většinou to bývalo v případech, kdy člověk sice sám kacířství nevyznával a neupnul se k podobným myšlenkám, ale věděl o někom, o kom si mohl myslet, že propadl herezi a neoznámil to inkvizičním úřadům. I takovýto lidé byli souzeni a často postupovali i mučení, aby se přiznali. Rozdíl spočíval v konečném trestu za přečin neoznámení, byť jen podezření. Tito lidé byli odsuzováni nikoli v kupálení, jako usvědčení kacíři, ale byli odsuzováni k církevním pokáním. Například to mohlo být pouť na některé vzdálené svaté místo, například do Říma, a nebo nošení do životně žlutého kříže na oděvu. Vždy ale jako součást mírnějšího trestu byla konfiskace veškerého majetku nešťastníka, který například neudal souseda. Ale i přesto, že mu nebylo prokázáno kacíství, téměř po každé musel učinit veřejné pokání v kostele přikázání, kdy byl všechen z okolí, někdy byl též vypovězen ze země. A pokud se při procesu prokázalo, že o kacířství někoho ze svého okolí věděl a neoznámil to, mohl dostat i trest vězení a nebylo výjimkou, že se jednalo o trest doživotní. Trest smrti upálením byl určen pro zatvrzelé kacíře nebo pro ty, kdo se tímto zločinem provinili opakovaně po předešlém menším trestu, ale také pro třířů, kteří odmítli pokání. Popravu upálením však nikdy neprováděla církev, o tom jsem již hovořil. Nýbrž vždycky soudní moc světská. Inquiteři, inkvizitoři obvykle nevydávali hříšníky k potrestání světskému rabení spravedlnosti, což se na hranici, hranici tedy upálení, ale nejdříve se snažili přimět říšníky a kacíře k odvolání svých bludů. Cílem a vlastně i posláním inkvizitorů bylo usvědčeného napravit. Známý inkvizitor Bernard Guy, který působil 15 let v okolí francouzského Toulouse, odsoudil dohromady více než 900 obžalovaných, ale z nich bylo upáleno jen Jak sám řekl, vždy, když někoho z kacířů musel předat světské spravedlnosti, tedy je jasné, že že na hranici vždy to chápal jako svou prohru, nebo ti nedokázal a nebyl schopen zachránit duši z hereze. Říká, že mu vždy šlo o latinsky řečeno salus animarum, tedy spásu duše. Podívejme se na tohoto inkvizitora blíže. Bernard Guy se narodil buď v roce 1261 nebo 1262, přesně se to neví, podklady chybějí. Známé je ale přesné datum jeho úmrtí, bylo to 30. prosince roku 1331. Byl dominikánským mnichem, inkvizitorem, ale současně působil jako biskup Lodév. Jako inkvizitor působil v Toulouse v letech 1307 až 1323. Jako inkvizitora jej tam ustanovil papež Klement V za 15 let působení jako inkvizitor odsoudil mnoho lidí, jak už bylo řečeno, jen 42 z nich bylo upáleno. Zajímavé ale je, k čemu odsuzoval většinu svých obětí. Vzhledem k tomu, že v té době probíhala jedna kruciáta za druhou a poddaní se do křižáckého vojska vůbec nehormunuli, kde měli sloužit jako pěšáci, inkvizitor Bernard Guí proto většinu lidí, z které soudil, odsuzoval k dlouholeté službě ve šlechtickém vojsku působícím právě při kruciátách. S jeho působením jako inkvizitorem inkvizitora byli papežové spokojeni. Papež Jan 22. jej za vynikající služby nakonec odměnil úřazem biskupa v Galicii a později i ve zmiňovaném mlodé. Kromě odsuzování lidí při inkvizičních procesech a sloužení liturgických obřadů, je tento inkvizitor znám i tím, že je autorem celé řady spisů. Napsal celou řadu kronik, většinou se jednalo o latinské spisy, tudíž nemá smysl je všechny vyjmenovávat, ale bylo jich kolem dvacítky. Jeho nejznámějším spisem však je Praktika Inquisitionis Heretica Pravitasis. Česky to znamená příručka vymítání kacíského zla inkvizicí. Zde popisuje jednotlivé druhy kacíství ve 14. století a metody jejich vymítání, Nastěňuje práva a povinnosti inkvizitorů, jejich metody vyšetřování, uvádí příklady inkvizičních směrnic a vyřčených ortelů. Tento spis byl na nějaký čas považován za ztracený, ale později se zcela náhodně objevil až na to, že nebyl dokončen a proto jej dokončil další z Dominikánů, jakýsi Abé Dué v Toulouse až v roce 1886. Bernard Guy byl až do své smrti velice váženým duchovním a patřil k těm lepším inkvizitorům. Prohlásil, úkolem inkvizice je vyhubit kacíství, nebo řekl, kacíství nemůže být zničeno, nebudou-li zničeni kacíři. A kacíři nemohou být zničeni, nebudou-li zničeni spolu s nimi i ti, kdož je ukrývají, sympatizují s nimi a hájí je. Takže takový byl jeden z velmi známých inkvizitorů. I jsem říkal, že inkvizice vznikla i kvůli sektám a spolkům ve Francii a Belgii, kde také začala působit. Ona ale inkvizice působila i v Itálii, ve vlasti a síle papežů. I jsem také říkal, že ve středověku nebyla inkvizice tak příšerná, Největší řádění inkvizitorů Evropa zažila až počátkem novověku, v 15. a 16. století. Veškeré nelidskosti a neštěstí pro prosté lidi bylo vedeno na ochranu křesťanství. No jo. Ale od kdy se tato víra vlastně musela bránit různým, poněkud odlišným proudům a směrům myšlení? Řekl bych, že od samotného počátku vzniku tohoto náboženství, tedy od samého počátku vzniku křesťanství. Vždy se o tomto problému hovoří i v Bibli. Vzpomeňme jen na nevěřícího Tomáše, na Jidáše, nejoblíbenějšího z učedníků Ježíše Krista. Ale přeskočme několik staletí od Ježíše. V roce 380 vyhlásil římský císař Flavius Theodosius svůj edikt Cunctus Populos, kterým se nikajské křesťanství stalo státním náboženství. A i hned vyvstal problém. A začal se řešit jednotný výklad tohoto náboženství. Někteří církevní velikáni, například svatý Augustín, ospravedlňovali použití nátlaku vůči jinověrným či bludarským naukám. V podstatě již ve čtvrtém století se křesťanství začalo potýkat s jevem, které bylo později označeno jako hereze a nebo kacířství. A proč vyhlásil císař Todozů z křesťanství jako jediné státní náboženství a odhodil tisícileté mnohobožské pohánské náboženství v říši římské? No, na konci roku 380 císař vážně onemocněl a v očekávání blízké smrti se nechal pokřtít. tedy se křtí novorozenců ještě vůbec neprováděli. Císař přežil a věřil, že jenom přežil jenom díky své nové víře v jedin, jedin, a v jediné božstvo Ježíše Krista. A proto vydal on edikt. Jinak císař Plávius Teodosius, známý také jako Theodosius Veliký, byl, a to málo kdo víme, posledním panovníkem celého římského impéria. Protože po něm se impérium rozdělilo na západořímské a východořímské. A jelikož hovořím o inkvizici a tato historická odbočka se pro následování křesťanů křesťany též dotýká, musím se zmínit o tom, co to vlastně bylo nikajské křesťanství zavedené zmiňovaným císařem. Nikajské vyznání, nebo též víra, je společné vyzvání, vyznání víry uznávající božstvo Ježíše Krista, přijaté na prvním Nikejském koncilu roku 325. A zásluhu na to má právě císař Teodosius. Poté byl v roce 381 svolán další koncil, tentokrát do Konstantinopole, a tento koncil formuloval tzv. Nikejsko-konstantinopolské vyznání, které se prakticky dodnes používá jako vyznání křesťanské víry. Například při liturgiích se používá Toto nikejsko Konstantinopolské vyznání. A není si to podstatné, proč o tom vůbec hovořím. V této formulaci křesťanské víry bylo mnoho článků namířených proti takzvaným Ariánům. Ariánství, někdy se to také nazývalo arianismem, je křesťanský, teologický a christologický směr, Odsouzený prvním ekonomickým sněmem v Nikaji ve zmiňovaném roce 325. Název pochází od jména alexandrinského kněze Areja. Latinsky se to psalo Arius. To kvůli názvu hnutí upřesňuji. A toto hnutí učilo, že Kristus je stvořená bytost spolu s duchem svatým a je podřízená Bohu. Bylo to prakticky významné při uvědomění si symbolů, které toto učení používalo. Politicky to tehdy bylo ranou křesťanskou círky vnímáno takto. Je Kristus, tedy symbolicky církev, pak ariáni tvrdili, že je duch svatý a ten duch svatý měl představovat vzdělanost, na, ale oba jsou podřízení svému otci, tedy Bohu. Tehdejší křesťané vycházeli z toho, že prakticky i celá křesťanská víra je podřízena panovníkovi jakožto otci. A hned první Nikajský koncil toto učení odsoudil, ale hlavně ten druhý, Konstantinopolský, z roku 381 již uvádí, že se mají ariáni pronásledovat, vylučovat z křesťanské víry jako odpadlíci od pravé víry. Pravda, tehdy ještě ariány nepronásledovali tak, jako ve středověku kacíře, a v novověku čarodějníky a čarodějnice, ale již tehdy od roku 381 začala křesťanská církev pronásledovat každého, kdo se jen trochu odchýlil, odchýlil od stanovených a neměných dogmat. Pro pravověrné křesťany toto učení bylo o to horší, že kmeny, které postupně do impérie přicházely a postupně se christianizovaly, tedy barbarské kmeny, Velice často přijímali křesťanství právě v podobě ariánského učení. A tak prakticky od roku 381 začalo pronásledování křesťanů křesťany, tedy vznikl jakýsi předchůdce svaté inkvizice. A právě císař Flavius Theodosius již rok před koncilem svým dekretem z roku 380 postavil ariánské vyznání křesťanské víry mimo zákon. A byl to on, kdo hovořil v ediktu o herezi. Poslechněte si přepis onoho ediktu císaře Teodózia z roku 380. Psal tam. Je naším přáním, aby všechny národy, jimž tak schovývavě a milostivě vládneme, vyznávali pevně víru, již učil římaný svatý Petr. Jeho učení se nám zachovalo, a jež nyní představuje pontifex Damašský a Petr, biskup Alexandrijský, muž apoštolské svatosti. Dle apoštolských učedníků a nauky evangelií věříme v jediné božství Otce, Syna i Ducha Svatého, jež stejnou měrou velebíme ve svaté trojici. Stoupence této nauky nazýváme katolickými křesťany, a soudíme, že všichni ostatní jsou blouznivci a pomatenci, jež označíme neblahým pojmem heretici. Prohlašujeme, že jejich schromáždění si nadále nemohou činit nárok na ochranu chrámu. Krom odsouzení božskou spravedlností, nechť se připraví na tvrdé tresty, jež se naší moci svěřené nám božskou proznatelností na ně zlíbí uvalit. Tolik? Edikt císaře Todozia. A z tohoto textu nám vyplývají dva velice důležité slovní poznatky. Za prvé, se u objevilo určení těch, kteří se odchýlili od jediných a správných názorů, tedy heretici, později kacíři. A druhý významný fakt. Objevilo se v součinnosti s křesťanskou vírou slovo katolická, tedy všeobjímající víra. Tato katolická nauka stvrdila, že syn tedy Ježíš Kristus, Duch Svatý a Otec, tedy Bůh, je troje jediná bytost a nelze ji od sebe oddělovat. A najednou se objevil jakýsi kněz, který tvrdil, že jsou to tři bytosti. Z nichž první dvě, tedy Syn i Duch Svatý, je podřízen Otci, tedy Bohu. Tím ale pobořil již tehdy tvrdě prosazované dogma o naprosté dobrotivosti Boha. Protože pokud by Bůh, dobrotivý Bůh, vládl dvěma svým dalším synům, no tak by nebyl dobrotivý, protože vládne se tvrdě. Pokud by totiž těm dvěma vládl, bylo to přirovnáváno jako panovník ke svým národům, pak by toto dogma neplatilo. To znamená, že panovník jako otec vládne svým názorům, národům. A proto se za ariánství se tedy ariánství zakázalo a vynášely se tvrdé tresty. Za prvé z obavy před ztrátou autority církve a za druhé před ztrátou, obav před ztrátou autority vládnoucí monarchie. Jak se ale později ukázalo, mno, mno, mnohý panovník, Mnoho panovníků, tak s těm se toto jiné dělení christianizace zalíbilo. Bylo jich mnoho. Protože to významně posilovalo totiž jejich vládnoucí roli. Politické a mocenské uspořádání společnosti se v tomto velice raném středověku odvozovalo z teologických představ právě Ariánů. A tím pádem se panovník chápal jako pozemský otec všech. Nauka o podřízenosti Syna a Ducha svatému, Svatého jednomu otci, pak přirozeně znamenala, že církev i vzdělanost je jednoznačně podřízena panovnické moci a že tudíž biskupové jsou pouhými dvořany anebo dokonce vazaly místních vládců a musí jim tudíž sloužit. A co pro katolíky bylo nejhorší? Že arianismus v této podobě jako politickou teorii své moci přijali germánští vladaři raného středověku. O to se přičinil biskup Wulfil, což byl gótský biskup, misionář a úspěšný šířitel ariánského křesťanství mezi góty. Proto nejen germánští vládcové, ale i frankové od svého ariánství na nátlak katolické církve odstupovali jen velice neradi a neochotně. Například frankové přistoupili ke katolictví až v roce 498, tedy více jak sto let od ediktu císaře Teodózia proti arianistům, a to ještě jenom proto, že v roce 496 byl pokřtěn jejich král Chlodvík I a další z kmenů, Vizigóti, usídlení na Pyrenejském poloostrově, opustili ariánství až v roce 587. To, když byl pokřtěn a začal vyznávat katolicismus jejich král Rekard. A tak se již ve velmi raném středověku, prakticky od roku 380, začali pronásledovat a trestat všichni, když se odvážili o poněkud odlišné formulace křesťanské víry. A prakticky to nikdy neskončilo. A všechno vyvrcholilo právě inkvizicí. A my se nyní podíváme na inkvizici v Itálii. Celé se to jmenovalo Kongregace římské a obecné inkvizice. Pro milovníky latiny se to nazývalo Congregatio Romane et Universalis Inquisitionis. Byla zkrátceně nazývána římskou inkvizicí a také svaté oficiu. Existovala dlouho, od roku 1542 až do roku 1908. Představte si to. Úkolem této kongregace byla ochrana katolického učení před herezimi. Jak jinak, že? V roce 1908 byla tato kongregace zreformována a přejmenována na posvátnou kongregaci svatého oficia, ze které se nakonec vyvinula dnešní kongregace pro nauku víry. Když se podívám na vznik a potom na to, co současná nástupkyně někdejší inkvizice dělá dneska. Takže Římskou inkvizici založil 21. července 1542 papež Pavel III. svou bulou Licet ab initio. Původně sloužila tato římská inkvizice jako nejvyšší odvolací církevní soud pro otázku víry a jako významná součást katolické reformace. No, reformace. Spíše se jednalo o protireformaci, protože tato Kongregace se obrátila proti učení Martina Lutera. Po hrůzných zkušenostech se španělskou inkvizicí, o té budu hovořit později, byla činnost kongregace řízena striktními procedurálními směrnicemi, aby se nemohla zvrtnout co si podobného jako ve Španělsku. Popravdě řečeno, se římská inkvizice spíše zabývala vědomostními otázkami, což ale neznamenalo, že se za vědecké objevy neupalovalo. Vzpomeňme na hranici na které skončil Giordano Bruno nebo na Galilea Galileiho, který se před ní uchránil jenom tím, že vše, co hlásal, odvolal. Ale i taky římská inkvizice do konce života držela v domácím vězení. Bez povolení inkvizitorů, kteří jej neustále hlídali, se nesměl ani s nikým bavit a nesměl nic psát a všechny jeho předešlé spisy byly označeny za zakázané. Po celé zemi byly zabavovány a systematicky ničeny. Strach inkvizice před poznáním Galilea, především jeho názory na heliocentrismus, který nezbereme jako samozřejmost, byl tak veliký, že inkvizitoři ničili i jeho soukromé dopisy. Na druhé straně nebylo nikdy dostatečně prokázáno, že by těsně před smrtí pronesl ona známá slova, která jsou mu připisována. A přece se točí. Inkvizice šla dokonce tak daleko, že každý, o kom zjistila, že četl zakázané knihy Galila, a neodevzdali ke zničení, byl automaticky vyobcován v církve. Každý z nás určitě zná jméno tohoto učence, i když u generace náciletých, nejvíce postižené generace omezením studijní látky, si nejsem tak docela jistý, jestli vědí, kdo to byl. Víme ale všichni něco podobněj, podobněj, podrobnějšího o tomto učenci? Já se domnívám, že nikoli. Podívejme se na to. Galileo, Galilei byl toskánský astronom, matematika, filozof, jeden z těch, kdo odstartoval středověkou vědeckou revoluci. Narodil se 15. února 1564 v Píze a zemřel 8. ledna 1642 v domácím vězení v Arčetri. Byl to on, kdo mnohem zdokonalil dalekohled a jeho pozorování kosmu a potvrdil v praxi první z hypotetických zákonů i záka Newtona o zákonech pohybu velmi účinně potvrdil a podporoval myšlenky Koperníka. Dnes je velmi často uváděn jako otec astronomie, fyziky a dokonce je mnohdy označován jako otec vědy jako takové. Jeho dílo, které se zásluhou satečných lidí zachovalo i přes enormní snahu inkvizice zničit všechno jeho díla, je považováno za nejvýznamnější průlom astronomie od dob Aristotela. Faktem ovšem je, že sám Galilei nikdy neprokázal heliocentrický systém, tento důkaz přišel teprve později. A právě fakt, že neprokázal heliocentrizmus prakticky, byl důvodem jeho sporu o tento názor s papežem Urbanem VIII, který na něm požadoval, aby heliocentrizmus prezentoval pouze jako možnou hypotézu, a nikoliv jako fakt. Papež požadoval, aby tento názor zůstal pouhou hypotézou do doby, než budou objeveny nepopiratelné důkazy. Galileo papeže neposlechl a dál psal a kázal o heliocentrizmu jako o hotové záležitosti. Stál proto celkem dvakrát před inkvizičním soudem. Poprvé se mu podařilo spochybnit všechna inkviziční obvinění, po druhé již nikoliv. Trest smrti upálením by však zbudil velkou nevůli u obyvatelstva Itálie, která jej, které jej bralo jako za svého. Jak se tehdy říkalo mezi řemesníky i měšťany, Galileo byl jedním z nich. A proto nebyl vynesek rozsudek autodafé, tedy očistného plamene, ale byl odsouzen na doživotí a ve vězení byl také držen až do své smrti. Pro tento cyklus není důležité podrobně popisovat jeho vědecké dílo. To by bylo na jiný cyklus. Jenom se zmíním, čím vším se Galileo zabýval. Jako průkopník se zabýval užíváním kvantitativních experimentů, jejichž výsledky pak matematicky analyzoval. Objevil asi nejstarší nelineární fyzikální vztah mezi napětím, frekvencí a délkou natažené struny. Zásadně pak propagoval odmítání slepé důvěry. K jakýmkoliv autoritám, například i k církvi, ale i jiným myslitelům. Zde měl na mysli právě Aristotela, jehož učení bylo v mnohých případech již vědecky překonáno. Také nabádal, aby se oddělila filozofie od náboženství. Tvrdil, že zatímco filozofie je důsledkem lidského rozumu, náboženství je výsledkem slepé a bezpodmínečné víry. Až ve 20. století se zjistilo to, co psal ve svých dílech například matematické rozpravy a pokusy, kde vysvětloval, sice hypoteticky, ale i matematicky, pokusy vedoucí k později fyzikálnímu zákonu pro zrychlení padajících tělec. Byl i skvělým astronomem. Byl to právě Galilei, kdo objevil 7. ledna roku 1610 Jupiterovi čtyři největší satelity, tedy měsíce, a byly to Jo, Europa, Ganymed a Kalisto. Sice je objevil, ale nepojmenoval. To za něj učinil až německý astronom Simon Maurius, Marius, který o čtyři roky později publikoval spis o měsících Jupitera a dál jim právě tato jména. A dokonce se snažil, aby byl uznán právě on jako jejich objevitel. Ale neuspěl. Galileovi publikace byly jasné a známé. Zkrátka, bylo toho hodně, co tento vynikající vědec objevil zjistil a publikoval. A to vše mělo být, podle přání nejvyšších inkvizitorů, pro lidstvo navždy zničeno a všechny nauky naprosto zapomenuty. Ještě, že se tak nestalo. A protože v rámci italské nebo též římské inkvizice nebyl Galileo jedinou známou obětí, příští část zahájím proto povídáním o člověku, který podobně jako mistr Jan Hus pro své názory a postoje skončil život na hranici. Začnu povídáním o Jordánu Brunovi. Ale, vážení přátelé, to až za týden.